Brně, A je. Takže se nakonec setkáváme, královno. Mercio, Sherrystone. My queen. Má královno, to je Valder. Lord Felheimských legí. Mistr Felské rukavice, asi. Valder. To je Valder? O ne. Ragna je silná, ale chybí disciplína. Mně nechybí ani jedno. Tohle je bitva, kterou nemůžeme vyhrát. Měli bychom ustoupit. Ale kam ustoupíme? Do Gloomwoodu. Je to naše jediná možnost. Gloomwood. Ale... Královna Sherrystone se vzdává svého trůnu tak snadno. V klidu, Cezar. Let's go. Jdeme, dáme se na ústup. Nemáme na výběr. Okay. Huh? Už se to rozšířilo? Ví všichni, že odcházíme? Ví. Občané už jsou dávno na pohybu. Přicházejí ze západu, ze západní cesty. Ale felhamské legie nejsou daleko za ním. Musíme ho tamto dostat rychle. Okay. Ano, měli bychom použít vagón, abychom je rychle přepravili k pevnosti. Vozidla jako tyto dokáží pokrýt mnoho vzdáleností. Jsou rychlým způsobem, jak se dostat na frontovou linii. Doporučuji ti, aby si zda jeden sama vyšplhala a vydala se směrem k Vesíčanům. Okay. Vyšplháme se. Load. Yes. Ano. A nyní se můžeš pohybovat s vagónem, no s vozem, s povozem, na jich. Blízko místu, kde jsou Vesíčané. Ano. Povoz může udržet pouze jenom jednu jednotku. A Vesíčané se počítají jako jednotka, když přijíždí. Opust vagon, aby mohli Vesíčané nastoupit. OK, a my sráme sem, abychom je neblokovali. A případně, abychom je mohli ještě krýt. Dobře, dokázala jsem to. Musím co nejrychleji dostat ty Vesíčany do povozu. Ano, můžeš je vyhodit tady blízko našich kasáren. A když jsem tady, můžu se pohlídnout po nepřátelských vojácích. Můžu držet stráž. Ano. A s povozem blízko kasárna jsi schopna přepravit více jednotek na svoji stranu. Alternativně můžeš vozit vojáky na frontovou linii a Vesíčany zpátky ke kasárně. Bezpečí. Bezpečí, jedno slovo na druhou stránku. Udělám to tak, díky Ameriku. No, dobrý. Takže musíme evakuovat Vesíčany. Okay, tady sem, load, jasný. Jo, s tím už jsme se pohli, takže s tím nemůžeme. Tady si koupíme... co máme? Dva pikemeny, okay. Takže si koupíme hnedka rangera nějakýho. Výborně, a jo, tady máme rytíře, takže ty se přesuneš sem. Jo, pikemeni budou držet tady. Buví, jestli nepřijdou odsaď, což samozřejmě přijdou asi. Počkej, takže vy se přesunete, ale sem takhle. Tak, a to je všechno. Lord Valdor. No. Felhamské legie. Musí bránit Vesíčany. Co když přijde o jednu ze skupin? Jdi, jako velitel si silná, aby si zvládla první vlnu sama. OK. Zvládneme první vlnu sama. Budeme bránit vesnici tady. A Vesíčani pojedou sem.
Tak a naložíme vojáka. Vy pojedete sem. A tady dáme... Hele, další vagon můžeme udělat, okej. Okay. Tak. Učíme kolo. Lord Valdor se na nás chystá. Jo, počkej, oni můžou střílet i na to? To není fér, to jsem neviděl. A další. Dobrá, zautočíme na vás. Přednostně. Ano. Jo, počkej, tam už máme. A... Tady vás vyhodíme. Počkej, jak on může? On může sem. To znamená, když to má takhle, sem se může pohybovat a sem může zaútočit až. To je nemilé. No, rekrutujeme rangery, postavíme tady takhle, aby jsme měli střelecké jednotky. Oni toho udělají dost, ty střelecké jednotky. Ale další vesničan. Více uprchlíků dorazilo na západní cestu a další budou následovat. Jo, ten mi útočí na tohle. Ten útočí taky. Jasný. A další. To nevadí, tamhle máme rytíře. Tady máme teda přednostně... Ačkej. Ne, jak to je? A tak. Ale on tam přijde, jak... To je pravým vlastně, co asi. Šajt. To nevadí. Tebe... Tebe zničíme rytířem. Přemýšlím, jestli... Ale jo, zautočíme s ní sem. Jasně. Tady nikoho nemáme. Tak tam dáme jednoho vidláka. Jeden vidlák, prosím. Vystupovat. A dáme sem Swordsmana. Dobrá. Tak. Vy se tady... Vy tady budete držet pozici a to je všechno. To má kolem sebe nějaký plamen. Zajímavé. Tak, další kolo. Cítím se nějak rozpáleně. My queen. Je to tvůj groove, královno Mercio. Podařilo se ti ho nabít poprvé. Groovy jsou dary. Velitelé, jako ty a já, je můžeme nabít v bitvě. Nebo jak v průběhu boje. Musíš použít svůj groove, aby to prospělo tvým jednotkám. Chci to použít, abych je vyléčila. Soustřiď svou energii a vykouzli léčící auru. Obnoví to nějaké životy tobě a blízkým spojeneckým jednotkám. Když to použijeme ve správný čas, tahle schopnost může v skutku dobře zvrátit směr bitvy. Akorát prvé musíme zabít... Počkej. Ona ho nezabije, tohle zabije. A ten můj jezdec zabije v pohodě tohle, takže zabij ty kopijníky. Ty zabij tyhle, já jsem to měl udělat z druhé strany. Tak, paráda. Ty počkej tady. Skvělá práce, královno Mercio. První z vesničanů to bezpečně rozládl až do průsmyku. Jen tak dále. Tak. Dalšího pikemana narekrutujeme. I'll save you all. Další vesničané. Udržíme vás v bezpečí.
Ok, Ragna útočí. Tady jsme to dokázali vyčistit nahoře. Oj. To není dobré, měli bychom se stáhnout lehce, asi lehce. Hele, ani jeden na mě nezautočí. Počkej tady. A ty můžeš sem. Takže počkej tady. Ty se nalož do vozu. Voz poveze tebe sem. Ty nám jdi sem. Ty nám zautoč na tyhle ty kostliváky. Ty dorazíme, to je v pohodě. A my to můžeme takhle jako v podstatě načarovat, kudy ma je chceme poslat, to je výborný. Takže sem. A tebe sem. A tebe sem, aby měli furt bonus. No a tebe pošleme sem nahoru. Tady to začíná být taky potřeba docela něco. Rytíře by to chtělo. Kolik máme peněz? 1150, no tak to je krásně, jak sem pošleme rytíře. Tak a jo, tebe dáme tady do lesíku. A konec kola. Jak to, že na nás dosáhl, když tam nemohl dosáhnout? To se ten pohyb musel nějak zvednout. Ten zautočí na kostlivce, ale to pro něj nebude dobrý. Teda na kopíníky to pro něj dobrý nebude, protože my máme bonus. Takže jsme skončili víceméně na stejno. Ale další posily přicházejí. Jasně, tak. Nádherný útok. A dorazíme ty rytíře, anebo ona, když zautočí na ně, taky neporazí. Shite. Vy, když zautočí na ně, taky neporazíte. Shite. Ale ona porazí tyhle. A my tyhle ty brutálně zmasakrujeme. Takže ty poraž tyhle. Tu léčící auru ještě nepoužijeme a ty zautoč na ně. Tak, tu jsme porazili nakonec, výborně. Vy zůstaňte tady. Jo, takhle. To ovládání těch lučišníků je takový všelijaký divný. Hra. Úplně jsem se s tím nezžil. Dobrá, rytíř dolů. Vesničan. Sem, druhý vesničan. Sem, kolik jich tam mám dostat, ani nevím. A koho dáme? Rangera. OK. No, radši tam pojedeme, protože se tam objeví určitě vesničan. Samozřejmě, takže příští kolo by bylo pozdě. Další skupina uprchlíků. Jasnosti. Na mě útočí. Už tam má střelce, to nebude dobrý. On mi útočí na vesnici. Místo toho, aby... To přijdeme o skupinu rytířů, to není dobrý. A je rytíř. Takže znamená, tož to znamená, že ty pojedeš sem. Ty pojedeš sem a sem. Tebe dáme semhle. Střelci zautočí na tebe. Tím budeme mít volného rytíře. Tedy ho dáme semhle. A ona by se mohla vyléčit možná, co? A nebo použijeme, on tam jsou jenom dva, to z toho moc nebude. Použijeme... léčivý by bylo nejlepší tady použít. Tady je to teďka nebezpečný, uvidíme, počkej, ještě. Ještě teda nebudeme s ní hejbat a nic dělat. Aj.
bylo nejlepší teda zaútočit. Problém je, že já když tam s ním půjdu, tak on se tam nedostane možná. Možná jo, uvidíme. To je takový trošku sebevražednej útok. Ale ty střelci jsou nebezpečný. Hodně sebevražedný útok. Ale tady máme dost jednotek, s ní se vydáme nahoru. Tak. Mi střílí na střelce. To nebyl zrovna nejlepší cíl, si myslím, ale dobře. To mi nic neudělá. To přijdeš jenom o jednotku, tady jsou další, no to je v pohodě, ale tam jsou dva kopínici? Aj, to není úplně ideální proti jezdcům. To tedy ní. Jo, hele, uděláme to takhle, kopínik zautočí na ně a ty, vy dorazíte střelce. Výborně, a ty zautočíš na ně úplně easy peasy s bonusem, ještě tam je kritický zásah. On zbyl jeden, no to ne. Dorazíme. Jeden kopíník tady statečný. Felheimské rytíře porazil. Pojďme sem. Čím? A ne, počkej. Já potřebuji tady pěchotu, takže jo, sem. A kopíníky asi. Výborně. Tak, vyrazíme na steč. Není úplně to není úplně dobrý nápad, ale... pojďme se vrátit. Se obávám, že na nás budou moci zaútočit, nevím, uvidíme. Ale další vesničan. To je poslední z uprchlíků. Jakmile jsou v bezpečí, budeme moct taky uprchnout. Ustoupit. Takticky. Jasně, střelci útočí na tohle, to nevadí. Ty hnedka rozmasakrujeme jezdectvem. Tohle počasí. Valder musí být blízko. Musíme si pospíšit. I když teď to bude obtížnější. Naše střelecké jednotky nebudou schopny střílet. O? Tak daleko, v tomhle hrozným počasí, okej. Okay. Jo. Počkej, no, tak, ne. Z tebe tady necháme, dobrá. To je hrozný ten útok proti tomu jezdectvu. Ty se stáhni sem a ty se stáhni, no co nejdál to půjde, tak tě pak obklopíme a... Dobrá, no, chci já zaútočit? Když bych zaútočil a zničil ty střelce, tak přijdu o jednoho rytíře, což je docela nemilé. Pojďme na to. Zautočme, útok, před! Hej, stateční. Všichni zautočme. Tak. Konec kola. My zautočí na jezdce, jasně, to bude bolet, to bude za půlku, to je víc jak za půlku, au. Ale těhle to přežijou, takže to je v pohodě. Tam se objevili další, ojojoj, aj samotný Valder! Tak to je slušná armádička. Prchající království. Pravá královna by čelila troskám. Nebo by čelila zkáze hlavou styčenou. Valder! Valder! Your Highness! Má královno, neútočte.
Valdry v bitvě. Nemůžete ho porazit. Ale můžete zachránit tyto lidi. Máš pravdu. Nesklamu vás. Okay. Tak. No, za chvilku tam jsme. V podstatě můžeme... A počkej. Ty pojď sem. A ty pojď sem. Ano. Achievement. Wow, to je pěkný. To je pěkný. Tohle bylo úžasné. Můžu to dělat pokaždé? Jenom když si dostatečně bojovala, aby si nabila plně svůj groove. Náboj se pomalu nabíjí sám o sobě, ale bojováním a porážkou nepřátel to urychluješ. Vždycky to poslední slovo je úplně na druhou stránku. Takže tedy pokud je oslabený nepřítel poblíž, je dobré mu uštědřit poslední úder sama. Tím rychleji nabiješ groove. Ale pamatuj si, nemůžeme si dovolit tě ztratit. Takže to příliš nepřeháněj. Ok, chápu. Díky, Ameriku. Děkuji. Proč ne dalšího rytíře třeba? Tak, to už jsou poslední vesničení, takže to nám asi nějak nehrozí. Tam to zvládneme tak, jak to tam je. Takže... Nemůže útočit, ok, tak... Čekej. No, tohle... Počasí nám nepřeje. Jak to? Ok, tak zautočte na něj. Tím porazíme tuhle skupinu. A my se asi stáhneme, doplníme, pobereme zbytky tady. A jdeme, čau. Tak, Valdr nás jde. Jo, kopíníci. Já také pocit, že budu muset obětovat jednu jednotku. Už se stalo? To bylo rychle obětovat. Oh, wow. On vyvolává kostlivce. To dává smysl. Tedy. To je fakt jako nechutná horda. Mě tady převálcovávaj. Hej. Wow, ještě jedno kolo. Nebo dvě kola vlastně, nebo jako jedno jejich kolo musíme vydržet. Pak se asi bude muset stahovat teda. A musíme zatočit jenom na tohodle, to nevadí, ty zabijeme. A Mercia zabije tyhle. Ano. Ty můžeš sem. Ty se můžeš přesunout sem a ty sem, abyste měli bonus. Tak, lučišníci. Zautočte na něm. A vy se stáhněte teda. Tak, tady to bude muset udržet. Se posuň. Přijdeme o lučišníky. Kopiníci by to měli přežít. Vesnice bude ztracena. Hordy nás... Ty kráso! Wow! Jo, asi bychom se měli začít stahovat, že? Pál. Ale prdlajs. No.
Proč se může zaútočit na něho? To je... Ne. Vypojďte sem, jdeme se stahovat. Ty znič tuhle jednotku takhle. Budou docházet peníze, jak už nemáme tuhle stu. Spíš nebudeme je tak rychle získávat. To nemá úplně cenu útočit, no. Tady musíme držet pozici, protože předpokládám, že se budou muset ještě stáhnout s Mercyou. Ne, počkej, schválně uvidíme, tu pojď sem, tak. My queen. To byl poslední z Vestičanů. Teď je na čase, abyste se stáhla vy, královno. Jsem na cestě. OK, takže teď musíme jít. Jsem jí měl dát na pozici teda dřív asi, protože jsem jí víceméně nepotřeboval v těch soubojích. Tady to odklikáme, to všechno. A když držíte pravé tlačítko, tak se to urychluje a přeskakujete automaticky souboj. Ne, to bylo jenom urychlování pohybu, OK. Hele! Čekej. Kam ona může? Sem může, OK. Lows, výborně. A pak ji přesuneme tam a ona to dojde. Luxus. Tady počkej. Tady si doplní stavy. Tak, a to je všechno, co můžeme. Nemůžeme? Můžeme. Koupíme další kopíníky, tak. Teď je to všechno. Útočí. To jsou neskutečný hordy teda. A ona se nemůže pohybovat. Zrada. Výborně, tím zabijeme tyhle chudáky. Tak, ty budou mít oba bonus. To je super. Vy se schovejte sem. Takový val tady. Pojďme to... Sice je to asi zbytečný, ale... Proč ne? Možná nám to sebere nějaký bodíky, jakože hvězdičky a tohle, že... Tam bude určitě... Jak rychle jste to odehráli, na kolik kol, kolik jste ztratili jednotek, kolik jste jich potřebovali, že jo? Čím méně budete potřebovat jednotek, čím méně jich ztratíte a čím rychleji to zvládnete, tak tím lepší máte asi v podstatě na závěr hodnocení. Au. Tak, počkej, zkusíme nějaký zabít ještě, když už jsme tady, co? A ty lučišníky mi tam sejmul teda solidně. No. Asi nic, jdeme. Ne, nechci tebe sem. Radši dál. Tak, výborně, hurá. Zvládla si to. Skvělá práce má královno. No, Baldr. A Ragna. Tam běží zase. Utekla. Ragno. Sleduj je. Jo. Bude pronásledovat a proměním je v mletý maso. Valdr, nechápe. Sigrid? Sigrid? Abych možná... Sigrid? Sleduj a ujistí se,
že tentokrát je to v pořádku. A vy? Felheim potřebuje svého mistra. Věřím ti, že na to dohlédneš. Dobrá. No. Ještě něco? Už nic. Všechno, Viktory, bude zase C-čko. Samozřejmě. Rookie Regent. To bylo blízko. Nemůžeme se odpočívat, není to bezpečné. A nemůžeme se vrátit bez posilu. Nemůžeme se prostě jenom přemístit a... Valdr je zkušený velitel. A ta rukavice, kterou nosí, je artefaktem neskutečné síly. Abychom ho porazili, musíme ji zničit. Ale nemáme sílu, abychom to sami dokázali. Tak co budeme dělat? Musíme směřovat na východ, do Heavensongu. A vyhledat pomoc císařovny Tenry. Tenry? Tvůj otec, váš otec a císařovna byli starí přátelé. Mrk, starí přátelé? Jestli někdo nám může pomoci, je to ona. Je to dlouhá cesta. Ale musíme to zkusit. Tada! Cezare, dělej, běž. Pojď zpátky. A neutíkej. Šup. Nebo tě tam nechaj. Wow. Fresh prey. Čerstvá kořist. Čerstvá kořist. To je spíš jako miláček. Výborně. Tak, budeme v lese. Budeme v lese, ale příští epizodě. Okej. Příští epizodě, protože je to vše, totiž já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vark, doufám se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.